Dobrý den, hostem dnešního telefonického rozhovoru českých médií je psychoterapeut a také vysokoškolský pedagog doktor Zdeněk Krpoun. Dobrý den, pane doktore. Já přeji dobrý den a zdravím diváky. Vy Nebo jste posluchače, pardon. Vy jste řekl, a cituji vás, opatření vlády a její celkový postup je v rozporu snad se všemi psychologickými metodami. Proč jste o tom přesvědčen? Tak já se domnívám, že tak na prvním místě je třeba říct, že vždycky je lehčí kritizovat kroky kohokoliv jiného. A nerad bych do toho nějak skrůzl, nicméně domnívám se, že ty kroky jsou jako jasné nám všem lidem, kteří se chtě nechtě musí přizpůsobovat těm opatřením, která samozřejmě mění a jsou velice nepředvídatelná. A v psychologii všeobecně je známo, že to, čím se my lidé zejména učíme, tak je takzvané zástupné učení nebo zástupná výchova. A je to vlastně ten způsob, kdy pokud po někom chceme, aby se nějak choval nebo k něčemu stavěl, tak máme my sami vlastně být schopni se takovým způsobem zachovat. Funguje to ve výchově, funguje to v politice, funguje to ve školství, funguje to všude. Bohužel ve vládě v dnešní době je to celá odlišně. Typickým příkladem může být třeba takový ten krok nepovedený pana exministra zdravotnictví na podzim. Ale byly by další příklady samozřejmě. Co tedy považujete za největší prohřešek či absurditu pohledem psychoterapeuta? Vy se zabýváte osobnostním rozvojem a dalšími souvisejícími obory. Myslím, že se těžko vybírá jeden jediný. Určitě je potřeba také říct, že my jako Češi, tak jsme takový trošku národ švejků, my pro takovou povahu, kterou známe z té knížky od pana Haška nebo z toho filmu, tak máme pojmenování pasivně agresivní osobnost. To znamená, že my lidé tady v Česku zejména rádi jdeme do opozice a problémy děláme trošku větší, než jsou. Nicméně já bych si jako ten hlavní prohřešek asi nebyl schopný úplně stanovit. Myslím, že je to komplexní chování vlády jako takové, kde ona není schopná jako čitelně, jasně deklarovat určitá stanoviska, která by ještě následně byla schopná sama dodržovat. Tím pádem, že pokud jsem člověk, který pracuje ve vládě a k tomu všemu ještě v té české, tak samozřejmě podnikám ideálně takové kroky, které budou odpovídat té populaci, s kterou pracuji nebo kterou informuji. To znamená, že by byl zejména bych měl být ten čitelný nebo ten předvídatelný a taky korektní člověk. A tahle to prostě není. Staré latinské přísloví říká, že příklady táhnou. To je pravděpodobně to, o čem vy jste mluvil. Stejně tak jako představitelé vlády či jiní činitelé veřejného prostoru se chovají jinak. Do jaké míry, aniž bychom na ně kladli nějaké mimořádné nároky, ale přece jenom veřejně aktivní, veřejně činná osobnost má větší v tomto smyslu odpovědnost, než my v té každodennosti. Domníváte se pohledem psychoterapeuta, že si právě dotyční tuto větší odpovědnost za to, že jsou příkladem, který má táhnout, uvědomují? Bohužel jste mi chce říct, že toho asi budou schopni, ale nereflektují to ve svém vystupování a ve své komunikaci vůči veřejnosti. Ono se stalo opravdu a stává spousta věcí, které jsou v rozporu s věcmi, které deklarované byly, ale následně probíhají jinak. Já bohužel jako psycholog a jako psychoterapeut tak musím říct, že v České republice převládá těch psychologů, kteří v současné době a dlouhodobě tak mají zakázanou svoji činnost, svůj provoz jako takový. A jsou samozřejmě odkázáni na různé náhražky, jako je třeba komunikace přes nějaké aplikace na telefonu nebo přes různé softwary na počítači, ale oni nemůžou vlastně teďka poskytovat tu činnost, která je nejvíce, dejme tomu, poptávána. A dějou se i takové věci, jakože při komunikaci s úřady
jim je jakoby odjímán takzvaný bonus kompenzační. A opírá se to o nejrůznější paragrafy, to znamená i v těch papírech, těch dokumentech, které mají lidem, kteří nemůžou provozovat svoji práci, pomoct, tak je vlastně nejasno. Pak se s ním pracuje podle toho, jaký úředník to případně dostane do ruky. Takže je to celé velice nešťastné. Myslím si, že to není jenom můj pohled, ale i pohled spousty kolegů a myslím, že i pohled spousty lidí z nejrůznějších profesí. Když ještě se budeme pozastavovat u toho, jakým způsobem by měli činitelé ve veřejném prostoru fungovat, vy jste zmínil událost bývalého ministra Prymuly a dalších, řekněme, jejich schůzky, neschůzky ve Vyšehradské restauraci. Událostí posledních dní je obdobná situace narozeniny bývalého sociálně demokratického politika pana Bendy v Teplicích a plejáda těch, kteří tam byli. Unisono slyšíme, že tam byli na služebním jednání, že tam byli pracovně, starali se, když to přeložím, o naše dobro. Jak byste asi doporučil, když už řekněme člověk překročí hranice i s vědomím té veřejně činné osobnosti a je z toho ten průšvih, jak byste se na to pohledem psychologa podíval, jak pokračují pak ty další jejich zdůvodnění, pseudostanoviska, pseudovysvětlování? Já se domnívám, že ta následná jednání a nebo ty postupy, které potom následují, tak působí jako velice okatě, spíše jednostranně a tak, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Nejsem si jistý, jestli to vláda někdy dokonce snad dělá záměrně, aby si ještě více jakoby zprotivila potenciální voliče v příštích volbách. Samozřejmě, jak jsem řekl v úvodu, daleko snaží kritizovat. Upřímně říkám, že neaspiruji třeba na nějakou politickou kandidaturu nebo podobné věci, ale umím si představit, že to řešení u nás by se mohlo podobat řešením, která se bohužel doposud blíží spíše nějakému racionálnímu nastavení, jaké panuje v zahraničí. To znamená, tam jsou daleko korektnější, otevřenější v té komunikaci. Myslím si, že lidé právě kvůli tomu, jakým způsobem ty věci řešeny jsou, tak ještě více se pokouší hledat další ilegální způsoby, jak se setkávat, a tím se vlastně ta krize jako taková prohlubuje, což má nejenom zdravotní důsledky, to je jenom špička ledovce. To jsou samozřejmě ekonomické důsledky. Já jsem sám už na jaře publikoval v nejmenovaném deníku článek, který jsem nazval jako psychonomická krize. Je to vlastně můj původní pohled, dneska už ho vnímám také jako, že je daleko širší. Vycházel z toho, že krize ekonomická, o které se hovoří, že nastává a nastane jako důsledek té zdravotní, tak povede k výrazným duševním dopadům, který se promítnou do společnosti jako takové po celém světě. Teďka, když se na to dívám už o rok později, tak si myslím, že ty dopady přesahují. Psychologii a duševní zdraví. Jsou to dopady velice jakoby sociální povahy, celospolečenské a myslím si, že jeden jakoby z rysů, které už jsou znát, tak je, že lidé začínají mít více úzkostní depresí, psychosomatických problémů, kterým se ještě možná dostaneme. Když se podíváte do materiálu, podívají se zájemci Rady vlády, který se právě tímto zaobírá, tak tam jsou už konkrétní fakta. Počet duševních onemocnění stoupnul z 20% na 30%. Riziko sebevražd se strojnásobilo. Stejně tak počet depresí se také strojnásobil a úzkostné poruchy se zdvojnásobily. To je to, o čem vy hovoříte a o čem jste psal na jaře. A teď řekněte, co mohou lidé, řeknu naši politikové lidé ve veřejném prostoru, udělat proto, aby se zmírnily tyto důsledky do budoucna, abychom se dostali do nějaké, řekněme, psychosomatické rovnováhy, abychom i uměli zvládat obtížné, těžké situace s nějakou, řekněme, dobrou myslí. Rozhodně by měli více komunikovat.
témata, která se všeobecně týkají duševního zdraví, rozhodně by měly více, dejme tomu, jít naproti tomu, aby lidé z mé profese, kteří třeba teďka nemůžou provozovat svoji živnost, tak aby provozovat mohli ideálně pro lidi bezúplatně nebo za daleko menší úplatu, než doposud bylo v našem oboru zvyklé. Umím si představit, že ty hlavní dopady, ty psychologické, se teprve projeví. My s kolegy pravidelně komunikujeme, já kvůli tomu, že sám superviduji a potkávám spoustu kolegů, a samozřejmě sdílíme naše pracovní zkušenosti. My sami jako psychologové věnujeme spoustu času tomu, abychom se osobnostně rozvíjeli a tím pádem mohli to hodně nabídnout našim klientům, případně pacientům. A vnímáme, že dopady, které jsou bezprostředně vázány na koronakrizi jako takovou, která začala už v březnu, tak se teprve začínají projevovat ve větším měřítku teďka v zimě, něco bylo na podzim a teďka po novém roce už to jakoby přichází v nějaké větší mase. To znamená, že možná teďka ještě více, než třeba před rokem na jaře, je, můžeme říci, akutní. Vymýšlet další postupy a strategie, jak veřejnosti nabídnout co nejdostupnějším způsobem psychologické služby a tu cestu jim otevřít. Do teďka je ta cesta taková zavřená nebo polozavřená a jak jsem zmínil před chvíli, tak opravdu stává se, že ta kompenzační pomoc pro psychologi, kteří nemůžou provozovat svoji práci face to face, tváří tvář, tak se jim je vlastně nedostává. Pane doktore, vy můžete provozovat svoji praxi? Promiňte, že vám do toho vstupuji. Provozujete ji nebo v jaké jste situaci, když o tom hovoříte? U mě je situace taková, že praxi provozuji. Ta vytíženost je, dejme tomu, větší. Pořád se jedná o takový objem práce, který jsem schopný pojmout. Nicméně se domnívám, že v mém okolí v podstatě je spousta kolegů, kteří by ty schůzky, ty osobní, realizovat vlastně nejenom nemohli, ale ani nechtěli. A z jakého důvodu, když vy můžete provozovat svoji praxi, tak vaši kolegové nemohou? Tak v našem oboru se vlastně rozlišuje, je několik, dejme tomu, kvalifikací pro výkon psychologa a psychoterapeuta a vlastně taková ta nejběžnější forma dosavadní živnosti, která převládá tady v Česku, to znamená, že na její bázi pracuje většina psychologů, tak je vlastně ten druh živnosti, který není úplně vázán na zdravotnickou činnost, to znamená, je to spíše soukromá poradenská činnost a ta jako taková se teďka nesmí provozovat, bohužel dlouhodobě, a to i přesto, že byly posílány dopisy přímo panu ministru zdravotnictví tomu současnému. Byly jim posílány různé žádosti o výjimku, ať už například ze strany České asociace pro psychoterapii, ale i jiných vlastně osobností české psychologie jako takové. Takže vy provozujete praxi na principu, řekněme, té zdravotnického půdorysu a proto můžete provozovat svoji praxi? Je tam kvalifikace vlastně pro práci ve zdravotnictví, takže z toho důvodu můžu. A závěrečná otázka. Říká se, že každá krize může být také východiskem i pro dobré věci, i pro další, řekněme, naše životy. Co byste řekl, že může být z této dlouhodobé zátěžové krize pro nás východiskem, abychom viděli to světlo na konci tunelu, jak se říkává? Takže dáte se mě na východisko. Jak z toho vlastně ven? Co můžeme teďka udělat? Já si myslím, že krize jako taková nám otevírá daleko více dveří, než které se nám zavřely, anebo se zdá, že se uzavírají. Domnívám se, že i před krizí koronavirové, tak tady byly vlastně velice nefunkční věci, ať už to byly, já nevím, firmy, které fungovaly na takzvaných strojdech, na nejrůznějších půjčách a tak dále, ať už to byly zdravotní problémy, vzniklé kvůli psychice. Myslím si, že to, co se bude hodně měnit a co může nám lidem velice pomoci, tak je ještě více se otevřít té psychologické péči, protože spousta lidí stále vnímá psychologa jako toho klasického lékaře, rovná se psychiatra, který přece přijímá jenom ty duševně handicapované, což ale tahle ve společnosti není.
Takže já si myslím, že na této krizi bude možná pozitivní to, že lidé budou daleko více pečovat o to, jak se cítí. O svou jaký duši. Mají... Pardon? O svou duši, o duchovno. Jo, to je moc pěkné slovo. O duši, o duchovno, určitě. Myslím, že daleko více lidí bude mít ještě větší přesah a zabývat se psychologickými tématy a budou daleko více otevření tomu, aby svoje pocity sdíleli s někým dalším, kde vlastně bude schopen vést v tom, aby lépe porozuměli sobě samotným. Taky se domnívám, že právě díky, nebo kvůli, ale možná řeknu záměrně, že díky této krizi, jaká ještě je, tak obory, jako je psychologie, psychoterapie, ale také mentální coaching, tak budou možná takovými obory budoucnosti a budou mít čím dál větší význam, význam mezi lidmi, i těmi, kteří dosavat byli velice materiálně založení a o něčem, jako je duše, myšlenky nebo pocity, nebyli ochotní se vůbec bavit. Tak to říká psychoterapeut, psycholog a také vysokoškolský učitel právě těchto oborů, pan doktor Zdeněk Krpoun. Děkuji vám za váš čas, přeji vám všechno dobré a těším se opět někdy v budoucnu na slyšenou či na viděnou. Mějte se hezky. Já vám také děkuji a přeji požehnaný den. Na shledanou.